Zdravíčko. Tak jsme se úspěšně dostali až ke druhému videu, nebo třetímu, pokud počítáme i to nulté. A pojďme se podívat na ostrov, kde jsme teda naposled skončili hrát Vybraný svět. Takže takhle to skončilo. Téměř splanírovaný ostrov. Ještě se nám to kreslí. Takže během posledního videa jsme se ocitli na ostrově. Zjistili jsme, že tenhle svět je, nebo tahle část světa je složena ze samé vody a několika ostrovů. Právě zapadl měsíc a vychází slunce. Ukázali jsme si lopatu, krumpáč, pracovní stolek a základní přístřešek nahoru nebo dolů. A během planírování, když jsem si vyráběl lopatu, lopatu kamenou, tak jsem tady těžil kámen a odkryl jsem ložisko uhlí. Takže jenom exkurze, milé děti, toto je uhlí. Je ve skále, takže je třeba krumpáč a když ho rozbiju, tak vyskočí uhlí. Tady ho mám, uhlí. Uhlí je velmi důležitá surovina. A to proto, že se z něj vyrábějí louče. Pochodně, chcete-li. A pochodně je věc, která zahání tmu. Takže ve světě, kde tma znamená zlovny, je něco, co zahání tmu, velmi důležité. Takže tady pár uhlí, takhle se dá natěžit. Z jedné kostky je jedno uhlí. A ještě tady, když se všimnete, tohle je písek, ale tohle je pískovec. Každý většinou je to tak, že hromady písku jsou dole, vždycky končí pískovcem. Nahoře je písek a pak je pískovec, pak je skála. Pískovec je kámen, tudíž ne lopata, ale zase krumpáč. Písek se sesune, jak známo. Kde je? Jo, pískovec. Tak jo, překlady odpovídají mé intuici. Jak vidíte z mého posledního kopání, tu mám 4, 5, 6 plných štosů hlíny a ještě 46 dalších a taky kamení a písku spoustu a tak dále. Ale myslím si, že dnes se s tímto ostrovem a vůbec s tímto světem rozloučíme. Přemýšlel jsem o tom a myslím si, že bych měl začít hrát ještě jednou na dalším náhodném světě, který už snad teda nebude ostrov. Protože to bude blíž tomu, co pravděpodobně čeká vás, když budete začínat hrát poprvé. Naprostá většina světu si myslím, že se ocitne na velké souši místo na malém ostrově. To vůbec ale neznamená, že tenhle svět je špatný, nehratelný, naopak právě velmi se mi líbí, je to zajímavá výzva, ale je zajímavý spíš pro lidi, kteří už Minecraft znají, protože ti ocení to, jak je nestandardní, řekněme. Není to žádný jako extrém, jo? Minecraft je prostě zvláštní, co svět, to uniká, dá se říct, ale přece jenom většina je těch suchozemských. Takže navrhuju, začneme nový svět, tenhle si uložím a myslím si, že se k němu ještě vrátím, nebo možná se spolu vrátíme, bude-li třeba druhá série, tak bychom si ji mohli dát demonstrativně právě na takovémto zvláštním světě, kde je spousta vody, budeme vyrábět lodičky a různé mosty mezi ostrovy a podobně. Takže escape, uložit a vrátit. Znovu hru jednoho hráče, takže tady si ještě přejmenuju, ať vím, o co šlo. Takže to bude vodní svět. Tak, a my si vytvoříme nový. Zase. Tentokrát už to bude rychlejší, protože už nebudu nic vysvětlovat. Platí vše, co jsme si řekli na vodním světě. Takže opět zkusím YouTube. Tentokrát zase. A všechno necháme, můžeme se podívat, nic tu není, podvádění vypnuto a tak dále. To je všechno standardní nastavení. A jdeme vytvořit nový svět. Tak co teď, jestli to bude zase ostrov, tak to bude sranda.
ukaž. Jo, to už vypadá nadějnějíc. Moře tu sice je, jak se vykreslují, tady jsou vidět nějaké ještě jeskyně, vidíme podzem chvíli, než to, hup, než to překreslí. Tak ano, tohle už odpovídá více běžnému světu. Je tu ráno, první den, stoupá slunce, kravičky se pasou, ovečky tu jsou a tak dále. Jedna taková dobrá rada pro začátek je, nevzdalujte se příliš od toho místa, kde se poprvé zjevíte. To je totiž takzvaný spawn point, tedy místo zrození, řekněme, bych to volně přeložil. A v podstatě, když vás zabijou, tak se znova narodíte, zjevíte někde poblíž zhruba tohoto místa. Není to pokaždé úplně přesně stejná kostka, ale je to plus minus tady. Kdybych teď odešel daleko, tam si postavil domeček, tak až mě zabijou, což mě určitě dřív nebo později zabijou, tak se zrodím znova a k mému domečku bych nemusel trefit, protože je někde daleko. Byla by škoda ho hned nevyužít, když už ho mám hotový. Když mě zabijou, tak domečky nezmizí, pokračuju dál, prostě se narodím znova. Takže já bych navrhoval jeskyni si udělat a to tady. Kaktusy, kaktusují, kytičky, kytičkují, nádhera. Jak jsem říkal, máte-li stěnu, do které lze kopat, tak je to výhodné, že můžete kopat prostě rovně nějakou jeskyni. Tady je písek, ten se mi bude chvíli sypat, než se tím prokopuju, a vlastně ne, nejdřív potřebuji dřevo, protože já nemám nástroje, můžu kopat rukou sice, ale to bude poměrně pomalej, když není to taková hruza, ale jak vidíte, tady opět jeho pískovec, před chvílí zaznělo písek a pískovec. Takže já si ovšem najdu kaktusy. Kaktusy píchají, když se k ním přiblížíte příliš blízko, tak si ublížíte. No, jak vidím, nejbližší stromy jsou asi někde tady, na obzoru, čímž trošku popírám mou poučku o nevzdalování se, ale pokud je to takhle přímá cesta, tak já jsem pro, ať si tam zaběhnem. Teďka běžím. O, pozor. Pády z velkých výšek mi nedělají dobře. No jasně, kruvky, slípky, kytky, tady to voní, no prostě paráda, je to tu nádhera. Kostičkovaný svět má své kouzlo. Takže si tu setnem nějaký strom, ať mám dřevo na násady nářadí. Pařez. Všimněte si prosím zvláštních letočtverců. Tak. A strom začne opadávat. Dáme si ještě jeden. Jak vidíte, zase dole už mám jednu sazeničku stromu, která vypadla tam z toho prvního stromu, který jsem sekal. Pyk. No. Tak co, jak to opadává? Nic moc. Tady nic ještě nespadlo, žádná sazenička. Bude vidět, jak mizí listí. Viděli jste? Blik, blik. Jestli ne, můžete si vrátit video kousek. Tady z toho to taky mizí. Tak ještě máme čas. Slunce je zhruba poledne. Pojďme. Dřevorubec zavedl děti do lesa, nechal je tam a oni upekli ježibabu a tak. Šupky dupky, dřeva mám 14, budu mít 15 dřev. Tak jo, a teďka trefit zpátky, co? To bylo tam, to je velké písečné hory, do které jsem chtěl kopat. Na sazeničky, až opadají ještě další, nebudu čekat. Ono se to dá i urychlit tím, že začnete rozbíjet kostky listí. Listí jsou kostky, jak je vidět. Ale já půjdu zpátky. Mám ještě půl dne, že jo, bylo poledne, tak se řítím zpátky. Kde si bacha díra, kde si vyrobím nástroje a zahrabu se do
do kopce, abych se v noci nemusel bát zlých zlounů. Takže na výrobu nářadí potřebuji ten pracovní stůl. Nejdříve si teda zkonvertuju dřevo na dubová prkna. 60. Všimli jste si zase nějakého toho achievementu, sakryš, nevím, jak se to česky. Takže pojďme ještě. Udělám si tedy pracovní stůl, si připravím. Můžu si tady udělat i ty tyčky, protože na ty mi stačí 2x2, protože to je jenom 2 na výšku věc. Několik násad, 40 by mohlo stačit. Umístím stolík, vlezu do něj, 2 násady a tohle to je lopata, ne lopatu až sem. A 2 násady a 3 dřeva je krumpáč. Tak, stolík ještě nechám. Takže tady je kombinace lopata krumpáč. Lopata na písek, krumpáč na pískovec. Rád bych našel uhlí, protože bych si mohl v noci svítit, protože bych si vyrobil louče. Naštěstí, i když nenajdu uhlí kamenné, uhlí v zemi, tak můžu najít, nebo ne najít, můžu si vyrobit uhlí dřevěné, tím, že spálím dřevo v peci. K tomu ještě dojdeme. To je všechno pískovec, takže používám, jak se mu říká, krumpáč. Světýlko na konci tunelu. Možná projdu celou horou. Je tu dosti tma. Tak, tady mám v podstatě na večer připravený přístřešek, kdyby bylo třeba. A ještě si to můžu tady trochu obsekám si kolem potenciálního vchodu, abych viděl kolem. Ano, tady padá písek, tady je zase pískovec, na ten potřebuju krumpáč. Takže takhle, tady taky krumpáč a lopata, protože to je písek, a krumpáč, protože to je pískovec. Všecko klepu, tak. No a jak jsme si ukazovali v minulém díle, dá se tam udělat, že jo, takhle zatarasit vchod, je tu jenom otvor velikosti 1, zlouni neprojdou. V případě, že by po něj dostřelil, tak já můžu opravdu daleko ustoupit a tady jednak nedostřelí a za druhé v tak malém okinku mám šanci, že mu prostě, že mě neuvidí tak hluboko. Ale další varianta je vyrobit si dveře. Když mám dřevo, totiž můžu si vyrobit dveře. A to tak, že na v podstatě na výšku takovýchhle 6 dřev a mám dřevěné dveře. Dveře vezmu a umístím si je tady do vchodu. Dveře se dávají zvenčí, protože ukážete na nějakou z těch stěn, ke kterým ty dveře mají přiléhat. Mám dveře. Pravým tlačítkem se otevřít a zavřít. Když se podíváte, všimněte si, že ty dveře jsou na jedné straně té kostky, vlastně na té vnější. Kdybych je dal zevnitř, tak ty dveře budou tady, podél téhle hrany a vznikne mi tu takový vlastně výklenek před dveřmi, ve kterém by se zbytečně mohli hromadit zlouní, kteří přijdou tlouc na dveře. Takže takhle se nebudou hromadit, protože tu žádný výklenek není. A navíc přes dveře je vidět ven, mají okýnko, takže večer se můžu v pohodě dívat. Tím mám zajištěno na večer. Někde zase slunce není. A večer potom pokusím se teď pohledat uhlí. Nesmím se vzdalovat, protože zabloudím. Určitě budeme spoustukrát bloudit, protože bloudění je jedna z častých činností v Minecraftu. To opravdu prověří váš smysl pro orientaci. Stačí párkrát záhnout, nedávat pozor a máte zablouděno. Slunce už se chýlí a ještě rychle tady se podívám, jestli nějaké uhlí by nebylo. Co? Uhličko. Tady je štěrk zase. Uhlí nějak
se zdá, to nikde na povrch nevychází. Ono je pod zemí hojně docela, uhlí většinou nebývá nedostatek, alespoň ne dlouhodobě, většinou se rychle nějaké najde. A když je štěstí, tak se dá najít i na povrchu právě kde, na nějaké straně, dívejte, to je krása. Taková obrovská písečná věc, že někdy vychází prostě až na povrch, že ve stěně skalnaté uvidíte kostku uhlí, která vlastně kde vychází na povrch. Slunko už je fakt nízko, já to risknu, ještě to dooběhnu kolem, což už možná potkám nějaké zlouny, kteří se stihnou, ještě ale dost světla relativně, je, tam je taky nějaká pěkná jeskyňka, o, dívejte, takové obrovské písečné, všecko písek a obrovské písečné plochy. Stmívá se stále více, uhlí nikde nevidím, takže šupajdím do svého domečku. A jelikož nemám louče, tak asi teď bude chvilku dost tma a možná nic neuvidíte, ale vytrvejte, já... Je, dívejte, taková pěkná jeskyně hned za rohem, které jsem si nevšiml. Tu jsem mohl využít a jenom si ji vlastně tady kostkama zavřít a měl bych taky bejvák. Mohu využít přírodních dutin, kdybych si ji všiml včas. Takže jsme zpátky doma, už vyšel měsíc, já ještě zkusím být venku chvilku, ať vidíte nějaké zlouny, kteří se objeví. Zatím, jak se zdá, ještě si stoupnu trochu výš, trošku zariskuju pro vaše pobavení. A zkusíme se trošku, tam jsou kostlivci, ti jsou velmi daleko, takže nerozeznáte příliš. Všude jenom krávy. A kostlivec, vidíte ho? A tady je takzvaný creeper, to ta zelená věc, a pavouk. To jsou takový tři základní nepřátelé, to máte celé panoptikum. Kostlivec, alias skeleton, creeper a pavouk. Takže jdeme domů radši, nebudu je provokovat, oni jsou relativně daleko zatím, tak mě nevidí. Vidíte ho tam, jak tam chodí creeper? No, takže já jsem doma. Já tady vidím, nevím jak vy na YouTube, protože oni ty videa nějak vycházejí prostě tmavší, to je známé zoufání lidí, co točí Minecraft, protože prostě tam je hodně tmavých scén, když jste někde v podzemí a YouTube to zobrazuje většinou tmavší, než je skutečnost. Takže, abychom si to osvětlili, tak vyrobím dřevěné uhlí. Na dřevěné uhlí potřebuju pec a na pec potřebuju, já jsem nechal venku stolek, zkusím odvážně pro něj vyběhnout, rozsekat ho a vzít si ho, abych si ho mohl vzít dovnitř, i když bych nemusel, protože stejně by stačily 4 dřeva a můžu si postavit další. Ale já budu šetřílek. A tak. Tady si to trošičku za dveřmi rozšířím, abych si tu mohl postavit stolek a nezavazal mi v té úzké chodbě, aby ho nemusel překračovat. Tak, nevím, co vidíte. Doufám, že něco jo. Vykopal jsem si prostě malý výklenek, umístuju stolek. A potřebuju kámen. Musím kopat hloub, abych se dostal k nějakému kameni. Protože z kamene si vytvořím pec a v peci si vyrobím dřevěné uhlí. Takže kopu schody dolů, pokud nevidíte. Zatím stále pískovec, furt pískovec. A jdu hloub a hloub, kde je stále větší a větší tma, takže už asi teda nevidíte, pokud jste předtím viděli. Ale až se tu rožne, až tu umístím louč někde, tak uvidíte. Tak, slyšeli jste, to mi došel krumpáč. Tak se vracím zpátky k stolku a vyrobím si další krumpáč. A to, co jste slyšeli, tady to tržet, to podivné syčení, ano teď, tak to je pavouk. Nožičky. 8, že? Má pavouk, my jsme má 6. Tak 8 malinkatých nožiček. Tupi. A psi, ťa, škvrčení, no. Tenhle zvuk si zapamatujte, ten nás bude ještě děsit. Vyrobil jsem si další dřevěný krumpáč a vracím se po schodech dolů do hlubin, kde se snažím jít níž a níž, abych se dostal k kameni. Teprve teď skončil pískovec a objevila se hlína. Takže volím lopatu a pokračuju v těžbě.
abych se a potřebuju 3, 6, 8, 8 kamenů, abych si mohl vyrobit pec. Už jsem u kamene, našel jsem 1, 2, 3, 4, 5. A našel jsem uhlí, haha, nemusím si vyrábět. Takže při hledání kamení pro pec, abych si vyrobil dřevěné uhlí, jsem našel skutečné černé uhlí. A jelikož, takže teď jsem si natěžil dva černé uhlí, což asi dole vidíte, ale asi bude tma. A na výrobu loučí mi stačí samotné 2x2, takže se nemusím vracet ke svému stolíku, vezmu si tyčku, nadínám uhlí a hle, 4 louče z jednoho uhlí, takže ze dvou uhlí můžu mít 8 loučí. 8 loučí vyrobeno, čím se uhlí spotřebovalo, dřívka mi ještě zůstaly. Louče si dávám standardně na pozici číslo 5. Mám celý systém, kde co je, abych rychle pomocí čísel pak mohl volit a věděl, že tam to mám na tom daném místě. Takže teď konečně umístím loučí, což je historický okamžik v tomto světě. První člověkem vyrobené světlo, budíš světlo, cik ho. Tak, svítíme. Tady je vidět ono schodiště, které jsem vyrubal. Šíchta jak cip. Světlo. A tady si dám taky světlo. Tady je to zbytečně moc už. Takže mám světla. Venku je ještě stále noc. A tady jsem umístil tady ten stolík. Je to výklenek. Tak to byl zvuk, že pavouk spadl z velké výšky a ublížil si. Oni nejsou úplně nejchytřejší. Pojďme zpátky po těch schodech, které jsem tu vykutal. A hle, tady je uhlí. Takže si uhlí vytěžím. Takové ty v uvozovkách rudy, jako je uhlí, později uvidíme železo a další takovéhle zdroje, tak ty se nacházejí jakoby v nějakých skupinách, že ty tohle je železo, železná ruda. Ve skupinách, které spolu souvisí celou stranou, tudíž když vykopete všechny kostky uhlí a nevidíte kolem žádnou další, tak oni spolu nesouvisí špičkami, jenom rožky spolu nesouvisí, souvisí spolu celou stěnou, tudíž když nevidíte žádné další uhlí, tak už by tam žádné další být nemělo. Kopu, tady ještě zavazí ten pískovec. A ještě tu je uhlí tady. Už mám 12 uhlí. Takže tady to ložisko jsem vytěžil, ale tady je ještě uhlí. Tady není nic a teď to železo. Ovšem železo nelze vytěžit dřevěným krumpáčem. Na železo je třeba krumpáč kamenný, pokud vím. Můžeme to zkusit. Zkusím to dřevěným a myslím si, že ta kostka se rozpadne a železo z ní nebude. Takže vyplýtvám kostku zbytečně. Blik a nic. Ano, rozpadla se na prach. Pardon, já to teďka na chvilku zastavím, odskočím si hned sem zpátky. Takže jsem zpět. A ještě nám tam nějaké železa zbyly. Takže si zajdu vyrobit kamenný krumpáč ke stolíku, k ponku. Takže skáčeme po schodech nahoru. Schody výšky 1. Podívám se z okna, jestli ještě pořád, ale jak je vidět, už to tam svítá. Hele, kostlivci. Otevřu, vidíte je. Kostliváci, oni mají luky, to jsou ti, co právě střílí na dálku. Ostatní nepřátelé jsou jenom, ti vás musí kousnout, musí až k vám, ale kostlivci mají luky a to je pěkně na prdlačku. Takže tu máme stolík, uděláme si násadu a na ní 3 kameny jakože hlavici. A můžu jít těžit. Tak. Tohle je zvuk, kdy vidíte, hoří. Umírající kostlivec řítí se na mě, pravděpodobně už je dost blízko, takže mě asi vidí, bude po mně střílet, pokoušet se. Já to radši zavřu, hele. Tady ho máte. Hoří proto, že začal den, a když vyjde slunce a je po něm. A co z něj zbylo?
tady zapíchlý šíp od něj a nezbylo z něj nic dobře. Když vyjde slunce, tak kostlivci začnou hořet, chvilku to trvá a zhoří a máte klid. Pavouci, ti zase se sluncem se z nich stanou přátelská stvoření a neútočí na vás. Jsou hodní, dokud do nich neseknete, pak se stanou nepřáteli a jdou po vás také. Tudíž takhle se zajišťuje to, že když skončí noc, tak se jakoby vyčistí trochu ten povrch od zlounů, kteří v noci vznikli tím, že zhoří. Standardní postup je zhruba takový, že vlastně přes den se chodí po povrchu a v noci se kope v zázemí, hledají se suroviny a podobně. Jelikož už je den, tak já bych pomalu ukončil zase tento díl. Záměr je zhruba takový, že každý díl by měl být ten jeden cyklus den-noc, čili asi 20 minut. Ještě ale dotěžím to železo. Příště si ukážeme, jak se železo taví, protože tohle je železná ruda, aby jsme z ní dostali železo, tak ji bude muset rozstavit na kamnech, takže stejně si je nakonec budu vyrábět. Tady je takový trošku už temný kout, takže si tam dám další pochodeň, abych to tu osvětlil, protože opět poučka, kde je tma, vznikají zlouni, takže my nechceme, aby nám tady vznikaly zlouni a pak mi vpadli dozad, když jsem doma za dveřma. Takže osvětlit. Takže to máme, tím pádem, když se podívám, máme 5 kusů železné rudy. A tady je kost, která vypadla z toho, to tam nebylo vidět, ale je to kost, která vypadla z toho kostlivce, on když zhoří teda, a nebo umře obecně, tak z něj po něm zůstanou kosti. Kosti jsou opět samozřejmě užitečné, všechno má své použití. Takže tímto máme první den za sebou. Úspěšně jsme ho přečkali, v krytu. Takže mějte se.